Ale to jako vážně? Pojďme hrozně zdravou bradu a Zeman, víte, paní redaktorko, co je to pusy? Ty kunda. To je kunda. Dobrý. Neklepnul jste to někdo, ne? Dobrý. Morgana s Dravenem proti Ezreelovi se Sorakou z banánového řádu. Ouky douky. Cížený si v píči, proskočíš oknem a zjistíš si v píči. Skreplkáry si nedělej, prdel, dneska nám vykládala učitelka, že prostě týpek, co si poranil míchu a nemohl se hýbat kromě hlavy, tak mu pomohli sestrojit postel s motorem, kterou ovládal tím, že hýbal hlavu a jel s tím až 40 km hodině. Takže vlastně on hrál, takže kámo, on hrál Gran Turismo na posteli a jeho hlava byla joystick. Nice! Teďka si představ, že jdeš po chodníku a najednou kolem tebe projede postel. Ne, no si... a za to postelí babeta, protože vždycky musela dohlížet nějaká ta sestra a jezdila za ním na babetě, pre. Ne, teď si extrém, jak si představ, že jdeš po chodníku. Srazí tě postel a ty to musíš vysvětlit policajtům, co se ti stalo. To vidíte, pán policajt, já si takhle jdu a srazila mě postel. A tak si uděláme takový testíček, tady mi prosím líznete. Neumíš správně skloňovat ty, neumíš správně skloňovat slova, naháníš slepičky, buď ví, co s nima děláš, a nechodíš do školy, protože jsi záškolák. Ale moje uvu je špatný. Jak ví každý, kdo zažil poslední zvonění, lepší rtěnka na ksichtě, než politej sračkama. Namotivujeme do ndělu. Dobře. Bye. Proč jsi to vzdychal, Martin, ale? Do práci! Třeba se mi to tady pojede. Pravá. Já na to seru! Pájo! Já jsem zabil dva, dalšího jsem nahitoval a ty mě zabiješ? Ty jsi jako impostr? Já jsem mi tam měl nalajnovaný na club kill, jenomže ty pak přijde pája. Ha, ježiš, ty už jsi zabil moc, prásk hlavu zezadu. Já mám rád klasický mrtkáč a v tu chvíli instantně to nedělej, vole, mámo, táto, tohleto, volejte psociálku, vole. Potřebujeme psí davky, vole. Protože to je v prdeli, vole, chci psociálku. Ne, papterý, do píči. Kurva! To byla penta! Už to jsem potkal Urgota, ten do mě narval toho svého kokota. Wow! No, jo, si vem, že jdeš do smutý baru, ty vole. Prostě do něčeho, kde žijou lidi zdravě a ty vezmeš pytlík bramburků z domova. Už jen to, že si do jakýhokoliv baru nebo restaurace vezmeš svoje jídlo z domova. Ale přineseš si do smutý baru pytlík bramburků z domova a strčíš do ní hlavu? Extrémik si, líbí se mi, jak jsme společně pohlídali to Ačko, jak tam byl ten jeden. Já jsem mu dal 93 a ty máš kill. Chápeš, ne? Teamwork, make a dream work. Asi pětkou zpátky jsem je všechny ničili. Blokem. Míšo. Ty pičo, jsem se proletěl, má tam meka, vole. Extremix, zkusíš si za minutu vlézt do Dragon Pitu. Zůstaneš tam neviditelný a pak jim to zkusíš vyžrat. Já tam půjdu už teď, ale myslím si, že to dřív endnou, než půjdu pro draka. Já jsem si... Byl prostě jak sexuální život 16letýho kluka. Random, ale máš prostě radost. Máš to trafit, hej se tomu mámu, ne, vole? Píče, kdo to naprogramoval, vole? Ty kokot! Kdo za 450 tisíc. A víte, co stálo nejvíc? Tadle zeď. Protože z překlišky. Poslouchejte. Já mám inside info. Všichni budete, vole. Všichni! Všichni dostanete bám, vole, všichni tady dostanete bám, mám inside info, říkal Koště, teda Metla. Nemůžete nic, zakážu český Twitch. A Vojta není streamer, je to lečup player, co hraje živě, není to nic jinýho. Já blbnu na internetu s kočkoholčičíma ouškama na sluchátkách a lidi mi za to platí. Dej odběr.
sub a follow. Ale to, to, to je rada, ale... To, ale to je rada i k maturitě. Dvakrát se nad tím zamysli, jestli to má cenu, pak si dej facku a pak se nad tím zamysli ještě jednou a pak to tam tým učitelce pust. It's my number, so call me maybe. Call me maybe. Ne, nic. Kámo, ty to bylo vtipný, vole. To uznek, tohle bylo vtipný. No, not really. A takhle, tohle tam měl prostě rozhozený. A já celou dobu. A on, no Michale, tak tady, tady to máme, tohleto, tamhleto a můžeme jít dál a já. Normálně ultra dement, jakože ultra dement. Jako hele, ještě furt můžu streamovat na Flygana, jestli chceš. Chápeš, ne? Protože takhle je dobrá scénografie. Doporučuje 9 z 10 Flyganu. Až přijde s tou kytarou. Tak já mu normálně řeknu, tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Když vlastně v dnešní době, kdy je všechno jako genderově vyrovnaný a blbosti a tohleto a rovnoprávnost pohlaví, tak já vlastně taky můžu říkat, že pindíku není... Ne, neřeknu to, vy to klipnete, nasrat. Ne, někdy. Ale přitom dnešní jako rovnoprávní společnosti by si podle mě každý může říct, o kolik pindíku jenom chce. Máme to bejt. Ale se to pak objevuje na videích, což mi samozřejmě připomíná, nezapomeňte se kouknout na nové video, které se jmenuje zrovna dobře, porno na horší časy. Teď se to jmenuje takhle, vole, prděle. Nezapomeňte dát odběr a like a zvoneček a všechny ty důležitý věci, co říkají influenceři. Chápeš, ne? Like opening the world. Haha, zežral jsi mi ten fake. Vybílku. Nejde nic, troubo. Tak se na to vyser. Máš mě to auto 4? Kurva. Jo, to je ta, co má míst, to je ta, co má na hlavě penis. Sledujte to, že to vypadá jak penis. Chápeš? No mé, neříkej mi, že to nevypadá jako, jako velký černý penis. Vidíš to? Moje koule, koule, dick. Moje penis. No mé, fucking penis. Já jsem našel video, kde týpek dal Velbloudovi tepláky. Musím říkat... Tady furt? Juž. Šup. Utíkej.